Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Talent. Nedaleko, za rohem jen kousíček, hraje si s kamarády králíček. Dopil jsem džus. Hotovo. Vypij to. Vy tři s těmi krabičkami děláte zajímavé pískavé zvuky. Pačitka dokáže pískat i bez krabičky. Jak to děláš, Pačitko? A nejdřív našpolíte rty, asi takhle. Pak se zhluboka nadechnete a pak velmi jemně fouknete. Zkuste to znova. Našpolit rty, nadechnout a foukat. Páni, je to těžké. Je to těžké. Pískání je potřeba dlouho cvičit. Flope, ty to umíš. O, ano, umím. Ale ne tak dobře jako Pačitka. Ta na to totiž má talent. Co je to talent? Talent je umět něco zvláštního. Pačitka má talent na pískání. A Flop má talent na hru na sansulu. Já mám taky talent, Flope. Jistě, každý má talent, Bingu. Jen ho musíš objevit. Já jeden mám. Mám talent na troubení chobotem. Dívejte. Páni! Já to hned zkusím. Já taky. Myslím, Pando, že my dva chobotí talent nemáme. Je to těžké, když nemáte chobot. Já mám taky talent. Dokážu tohle. Dívejte se. Pani, Pando! Já to zkusím. Já taky. Hýbejte rychleji nohama. Zkuste se točit dokola. Rychleji. Musíte se točit. Jak to, že ti to tak jde? Takhle rychle se točit dokola, Pando. Mám prostě talent. Já chci taky talent. Taky nějaký máš, Bingu. Kde? Jak mám vědět, na co mám talent? Prostě zkoušej nové věci a jednou na to přijdeš. Je, už vím. Co třeba... tohle. Máš talent na stání na jedné noze. Je, podívejte, mám talent. Ten talent mám taky. Já taky. Dobře, podívejte, mám ještě tenhle talent. Výborně. Dobře, máš talent na bubnování na kolena. Ten mám taky. Dívejte, já taky. Všichni jste velmi dobří v bubnování na kolena. Ach jo, já chci mít nějaký mimořádný talent. Už vím, co třeba tohle. Ahoj, Sulo. No, Bingu, zdá se, že máš talent na hraní na pusu. Zdá se, že všichni mají talent na hraní na pusu. Ano. Jaký talent mám já? Ty ho najdeš. Jen to zkoušej dál, Bingu. No. Je, já umím tohle. Dobře. Takže teď máš talent na kotrmelce. Dělám kotrmelce, vidíte? Tohle umím taky. I já. No dobře, ale já umím udělat dva za sebou. Dívejte.
Pingu, pozor! Au, moje ucho! Opatrně, pando. Ajajajajaj. Promiň, jsi v pořádku, Bingu? Kopl jsem tě do ucha. Chudáček, Bing. No tak. To muselo bolet, Bingu. Pando na mě dupnul, Flope. Ale Pando nechtěl. Nevěděl jsem, že tam máš uši. Nebylo to schválně, byla to nehoda. Je ti líb, Bingu? Podíváme se. Co to bylo za zvuk? Jaký zvuk? Ten praskavý zvuk. O, jaký? Tenhle? To je ono! Pop, pop, pop. Já to taky zkusím. Moje uši to nedělají. A teď já. Jak to děláš? Takhle. Bingu, to je úžasné. Tak na tohle mám talent, Flope. Ano, našel jsi svůj talent. Výborně, ty můj králičku. Ahoj. Objevovali jsme naše talenty, ale já jsem nedokázal zjistit, v čem jsem dobrý, i když jsem vyzkoušel spoustu věcí. Pak mě Pando bouchnul do ucha. Páni, to bolelo. Za chvilku to přestalo. No a já jsem našel svůj talent. Umím opravdu krásně práskat svýma ušima. Takhle. Každý dokáže něco jedinečného a výjimečného. Jen musíte hledat, dokud to nenajdete. Talent, to je Bingův svět. A jaký talent máte vy? Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Něco pro Sulu. Nedaleko, za rohem jen kousíček, Sule vyrábí dárek králíček. Je! Dopisy! Podívej! Tenhle je pro tebe, Bingu. Pro mne? Je od Suly? Tak ho otevři a uvidíme. Je! Je od Suly! Přesně tak. Píše se tu pro Binga. S láskou, Sula. Moc se mi to líbí. Můžu jí také něco vyrobit? A můžeš jí to dát, až si tam odpoledne půjdeš hrát. Dobře. Tak, co budeme potřebovat? No, čtvrtku. Růžovou. Sula má ráda růžovou. A taky pastelky. A ještě nějaké fixky. A nezapomeň na lepidlo. S tím vše spojíš. Hop. Pastelky. Co to bude, Bingu? No, já. A Sula. A její kouzelná vílí hůlka. Sula má ráda víly. Podívej. Kouzelná hůlka. Sule se to bude moc líbit. A co dál? Lesklý hadi. Sule je má ráda a vždycky je dává na svoje obrázky. To je výborný nápad. Tady je lepidlo. A teď hady. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, Sule se to bude moc líbit. Rozhodně. Takže tu máme obrázek a lesklé hady. Co dál? Je! Těstoviny! Sula je velmi miluje. Jistě. A co má Sula radši? Mašličky nebo vrtulky? Mašličky! Sula miluje mašličky! Děkuji, Flope. Ťup. Ťup.
Víc lepidla. Ťup. Opatrně, Bingu, na to není tolik lepidla potřeba. Ťup. Tak. Je, Bingu, to lepidlo je pořád vlhké. Ono to celé ujíždí. Bude lepší to na chvíli položit, než to zaschne. Tady. Zkus to znova. A mašličky tam zůstanou? Ano, určitě. Tak. Hezky tam zůstaňte. Sule se to bude líbit. A co dál? Líbí se Sule peříčka? Ano, peříčka. Je tam žluté jako kachnička. Ano, tady je to žluté. Ještě lepidlo. Peříčko pro mě, peříčko pro Sulu, peříčko. Hotovo. Tedy, Bingu, to je krásný obrázek. Už jsi hotový? Ano, můžeme ho teď odnést k Sule? Už to uschlo. Ano, už je to dost suché. Pojďme. Momentíček, Flope. Zapomněl jsem přilepit drahokam na Sulinu hůlku. No jistě. Hůlka musí mít drahý kámen. Pojďme jeden najít. Tenhle. Tenhle ten se Sule bude opravdu líbit. Flope, to lepidlo nefunguje. Potřebujeme rychle nové. Tady je. Je! Lepidlo! Díky, Flope. Flope, to lepidlo neteče. Chceš, abych to zkusil já? Ne, já to dokážu úplně sám. Ale ne! To lepidlo je teď úplně všude. Hop, pro pána, je vážně všude. Flope, teď je to celé zkažené. Není to zkažené, jen to dost lepí. Ano, když se lepidlo zmáčkne moc silně, tak se tohle někdy stane, ale nic se neděje. Sule se to teď líbit nebude. Možná to ještě není dodělané, Bingu. Nelíbí se Sule ještě něco, co bychom na to lepidlo mohli dát? Má ráda třpytky. Ano, tak co na to dát třpytky? Tak dobře. Tady jsou třpytky. Opatrně, Bingu. Třpytky! Hotovo? Hotovo. Podívej, Flope. Páni, to je nádhera. Sule se to bude moc líbit. Výborně, ty můj králíčku. Pojďme to Sule hned dát. Jdeme. Ahoj. Sula mi udělala přáníčko a tak jsem jí jedno udělal i já. Dal jsem na něj nudle, lesklé hady a drahokamy a peříčka. Sula všechny tyhle věci miluje. Ale lepidlo pak udělalo prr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 
jsem na to lepidlo nasypal třpytky a všechno vypadalo mnohem líp. Máte-li pocit, že je obrázek zkažený? Možná jen není ještě dodělaný. Vyrobit přáníčko, to je Bingův svět. Moc se mi líbí. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Kostýmy. Nedaleko, za rohem jen kousíček, králem se stane králíček. Da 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 da. Zvedni výš, Bingu, asi takhle. Da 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 da
da, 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 da. Co v tom je? Naše kostýmy. Je, já si moc ráda zkouším kostýmy. Já taky. Au, Bingo. Jste v pořádku? Ano. Dobře, takže vy jste dva a máte jen jednu krabici. Co s tím budeme dělat? Budeme se střídat. Já začínám. Dobře, budu hned po tobě. Já jsem princezna. Princezna Coco Capona. A ty můžeš být král Bing. Tak jo. Tak jo, jsem na řadě. Brnění! Tak. A já budu královský šašek. A teď já. Je, klenoty princezny Coco Capony. Páni, ty se ale třpití. Třpitivé klenoty. Jo. To pravé pro princeznu. Pokračuj, králi Bingu. Aha! Můj opasek superhrdiny. Tady ho máš. Pásek superhrdiny? Ano. Bingu, to není moc královské. Jiu! Já jsem skvělý král. Ale Bingu. Na tohle si pamatuj. Mívala jsem v tom své duhové myší bíly. Kupr, dupr, král, bing! Hupr, Bingu, dupr, král, jsi na řadě. Bing. Hned! Oh. Mohl bys mi to přidělat, Flope? Ocas, to není ani trochu královské. Skvělý lví král, bing! Král všech zvířátek! Skvělý lví král Bing! Dobře, a teď já. Ne. Čáry Mári! Kouzelná hůlka? To není moc královské. Skvělý lví král Bing je kouzelník! Nemůžeš být kouzelník a skvělý lví král. Ale stejně, vlastně ani nejsi pořádný král. Podívej. Jak můžeš být král, když nemáš korunu? Já mám korunu. Kde je? Vidíš? Skvělý kouzelný lví král Bing! Ne, já jsem princezna. Já ji potřebuji. Coco, to není tvoje koruna. Já jsem princezna Coco Capona. Vzít králi korunu, to přece princezny nedělají, Coco. Tak! Ne! Já jsem tu korunu našel jako první! Vzít si zpátky korunu, to není moc královské, Bingu. Vy jste dva a koruna je jenom jedna. Co s tím budeme dělat? Šimry! Coco! No tak! To Coco není fér, Bingu! Ale, opatrně! Hej, vrať mi to! Jejda, to ne. Ale ne! Pro pána! Moje koruna! Ty jsi ji rozbil! To je ale škoda. Měla tak hezké drahokamy. Já jsem nevěděl, že se koruna může rozbít. I koruny se rozbíjí, když o ně bojuješ. Aha. A můžeš jí spravit, Flope? Myslím, že jí spravit nedokážu. Ach jo! Takže teď nemáme žádnou korunu. Co budeme dělat? Takže? Jste tu vy dva a spousta drahokamů. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Můžu si půjčit tvou kouzelnou hůlku? Ano. Lepidlo sem, prosím. Co to je, Flope? Kameny sem, sem a sem, princezno Coco Capono. A teď ty, králi Bingu. Tohle není koruna. Přesně tak. Ještě ne. Podržet, prosím. Oh, dobře. Zigzag, cik-cak, cik-cak. Smím? Je, já mám korunu. Já taky. Jsem princezna Coco Capona.
královský šašek si žádá princeznu. Poklekni, prosím. A teď tě prohlašuji princeznou Koko Kaponou. Velice vám děkuji, královský šašku. A teď já. Dobrá, dobrá. Poklekni a teď tě prohlašuji skvělým kouzelným lvím králem Bingem. Děkuji vám, královský šašku Flope. Jú. Já jsem skvělý kouzelný lví král Bing. Všeho na světě. La la la, la la la, la la. No, páni. Ahoj, vybírali jsme si kostýmy. Já jsem byl král Bing a tak jsem potřeboval korunu. Ale ta tam byla jenom jedna. A princezna Koko Kapona ji chtěla taky. Tak jsme se přetahovali a rozbili ji. Drahokamy byly všude. Bylo nám to moc líto, ale o kameny jsme se podělili a Flop vyrobil dvě koruny. A tak jsme každý měli svou vlastní korunu. Kostýmy, to je Bingův svět. A já jsem skvělý, kouzelný lví král Bing.